2 do levé 2 plus, do pravé 7 na úzkou, do levé 6 plus, 100. Levá 4, do pravé 5 plus, do levé 3 přes horizont, 150 vpravo. Retardér levá 4, do pravé 6 přes horizont, 80. Levá 3, do pravé 3 plus přes horizont, 60. Pravá 2, 80, pravá 6 dolů, 150 na rovnej. Horizont 80, levá 7 na jeď, 80 na rovnej. Pravá 3, 80, levá 7, za plot štěrk, 150. Pravá 32, 100, pravá 2 přes horizont kope, 100.